No to bude jízda. Takže letíme do Tirany do Albánie. Tak už jsme z letiště venku a začínáme hledat svoji půjčovnu. Má být někde 4 minuty odsaď. A já bych řekl, že to bude někde tamhlenc. Koukneme se letiště, už vidíme hory. Takže se těšíme, doufáme, že bude všechno v pohodě a že s naší půjčovnou najdem. Tak, naší půjčovnou jsme se našli, vypadá to, že to bude oplík nakonec. No, uvidíme, co dostaneme, je tu fronta docela. Tak a už jedeme. Půjčili jsme si, dostali jsme rapida, dostali jsme větší auto. Za mín peněz, má na to 260 tisíc kilometrů skoro, takže paráda, dejme tam 4. Jinak, přeletěli jsme s Ryanairem, letenka byla asi za 4 tisíce na pohodu, nebylo to nejlevnější, ale dobrý. Auto jsme si půjčili přes enjoytravel.com, byla to autopůjčovna United. Byla kousíček od letiště, jsme museli jít pěšky, ale 4 minuty, akorát jsme tam chytli spoustu lidí a frontu. Dáme si 2, pohoda. A vlastně ještě, co jsme řešili předtím, ještě v Praze, tak bylo pojištění přes AXA Travel, protože tam mám 55% slevu, takže pojištění včetně odpovědnosti při nehodě, že nebudeme platit ani těch 10% jakoby spoluúčast. Takže včetně spoluúčastky dobrý docela, no. Takže teď vyjíždíme k jezeru Skodar, ještě si někde zastavíme něco se nakoupit, stavíme vybrat bankáč a budeme se bavit, jedeme. Taková normální cesta. Je to cesta sice další, ale za to je horší. Takže zamluvili jsme si před 20 minutama přes booking pokoj na Skodarském jezeru. Máme tu krátkou room tour, koukneme se na záchod. No. Stalo tu 33 eček, nevím, jestli už jsem říkal, ale docela to je pohoda. Čistý to je, vybydlený. Co bude velmi zajímavý je, že vám ukážu balkón. Tak, snídaní máme zítra od 8 na balkóně. Tak jsem na to zvědavý. Paráda. Tak, takovýhle máme výhled. A tamhle někam do kopců zítra pojedeme. Paráda. Teďko se tady nějak dáme do kupy. Půjdeme do nějaké restaurace na večeři a ještě asi si tu zalítáme s dronem. Je to tu fakt hezký, hlavně udržou hodně čistotu a pořádek všude. Nechci říkat prasatá, ale jako docela dost. Pokud je trošku opar, jsme venku. Půjdeme se tu projít. Dneska ochutnáme místní pivo Korča. Místní pivo Korča.
Voní dobře. No, ale chuťově teda jako nic moc. Vodovatý. Hodně vodovatý pivo. Kolik to má volume? Ani sílu tady nepíšou, ani alkohol, nic. Nic tu nepíšou, píšou. Má to 4,1% alkoholu, takže desítka? Desítka? Jedenáctka? Něco mezi tím? Ale chuťově vodovatý. Není vůbec plný. Ale nevoní špatně. Takže si dám jich málo. Ditten Emire, to je albánsky dobrý den. On moc dobrý není, on nám chcelo vlastně až do teďka, teď přestalo pršet. Tak uvidíme, jaký bude počasí, ale každopádně nás tu na pokoji, na balkóně čeká výborná snídaně. Nějaká omeletka, olivky, sýr, džusík, kávička, tak dobrou chuť. Právě se blížíme k horám, jedeme na Lekové Ehotit, nebo jak se to čte, vůbec jako netuším. Sice počasí pořád nic moc, prší nám. Celkově jinak doprava je tady naprosto výborná, je to docela sranda. Nějaký předpisy, nějaký plný čáry. Nic takového tady neexistuje, ale jede to poměrně plynule a zatím poměrně dobře. Podél silnice teda občas hořící skládka, bordel, krávy, jsem tam nějaká koza, na hlavní silnici vám leží pes, takže naprostá paráda. Stoupá, už stoupá. Ježíšku na křížku. Lekové Ehotit, Transfagaraš východu, Albánie tedy. To je prostě paráda. A dokonce už několik let je tu prej asfalt, tak nevím, jak je to dlouho zpátky, co tu ten asfalt nebyl, ale muselo to být veselý. Panenka Maria, oni zase takový muslimové nebudou, jako mešit jsme pár viděli, ale ne moc. Ale ty výhledy jsou prostě nádherné.
Je to prostě boží. Tak to jsem zvědavej, jestli ta cesta vede tudy, nebo kudy. Ale tudy asi ne. Koukneme se, jestli bude vidět na výhled nějakej. Ale asi to brzo zamáznem. Vypadá to tu dost veselé. Jo, tak myslím vodovod, samozřejmě bordel, to nesmí chybět nikde. Ale koukněte se, co tady máme. To jsme se jeli kouknout na vodopád, no moc toho nevidíme. A voda je nádherná čistá. Tak asi zkrátka. Tam tudy to nevedlo, ale tady nahoru to na nějakou jakoby cestičku vypadá. Takže jdem se kouknout na nějaký parádní vodopád. Možná, jestli dojdem. Na to, jak nám ráno pršelo, tak tady asi neprší vůbec. A voda se ztrácí. No, oni tady mají natažený taky všude hadice. Koukneme se, kudy má to teče, protože tady to stojí. Tady to někde se musí ztrácet mezi kamenama. Tak co, bude ledová? Tady bude asi dost. No, nevykoupal bych se. Vůbec bych tam nevlas. Všude jsou tu takovýhle krásný koupací jezírka pro otužilé. Což teda jako na rovinu rozhodně nejsem. Tamhle dole plave žába, asi není vidět. Ale je tam malinká, jediný odsaď. Malý místní hřbitůvek. Tady umřela paní Mria. Deku Pušon Trupy i Tereza Brušes. Tady nevím kdo, tady nějaký mladý kluk a vedle taky mladý kluk, jestli nedávali jenom to. Každopádně je to křesťanský hřbitov. Asi tady v horách je víc křesťanů, u vody budou muslimové, tady křesťani. Tady má krásný křížek. Holubičky nesmí chybět, vlastně na každém hrobě, tady z těch nových. Jsou vlastně 4-5 nových hrobů, nějaký vzadu, ale minimálně. No, to je všechno, my jedeme dál. Tak, ukončujeme naší severozápadní prohlídku Albánie, která byla opravdu jenom kvůli le, já vůbec nevím, jak se to jmenuje. Teď se nespomenu, lehete, nevím, něco takového. No každopádně nás teď čeká přejezd na středovýchod, asi do Středozemě, možná do Mordoru. Každopádně vzdálenost 369 km a doba cesty 6,5 hodiny, takže očekávám, že se to ještě trošku prodlouží. No ale aspoň se pokocháme po cestách a po místní dálnice tady moc nemají, takže uvidíme, co uvidíme. Krávy na silnici, krávy všude.
vítejte v džungli. To byla benzínová bunda. A na pohodu jedem dále, ještě třeba půl hodiny, teda ono je tady pořád kolona asi v Tiraně, tak snad už si to neprodlouží, ale jedeme na pohodičku dále. Trošku jsme zabloudili, odbočili jsme blbou odbočku, která vedla furt do kopce. A jak vidíte, vjeli jsme normálně do areálu hradu za závoru rozlehlýho, tak se tu koukneme, co tady je a pojedeme dál. Jako tady, občas ty cesty jsou opravdu hodně, hodně veselý. Něco jsou nový asfaltky, něco je rozjebaný takovým způsobem, že přesto jezdit nechcete ani jeepem. No, docela sranda je tu. Trošku hřmí, bouřka, prší. Kdyby bylo krásně, tak ty panoramata jsou nádherný. Dole nějaká řeka se krásně vyne. Vjeli jsme tady, špatně jsme odbočili. Omylem jsme vjeli vlastně až do areálu hradu, protože se nedá ani nikde otočit, takže teď tady těsně za bránou se nám půjde otočit, ale když už jsme tady, tak jsme zastavili a podíváme se, jak to tu vypadá. Až na tu lokální bouřku, lokální mráček, to vypadá docela v pohodě. Ropný vrty. Já jsem vždycky věděl, že seznam mapy nás nesklamou. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou, naším rapidem. Mané, je to paráda, tohle už jen tak někde nezažijete.
A tady máme na silnici Paraná. Chcete bydlet v takovýhle díře v paneláku? Teda on ještě není dostavený, anebo už je zase napůl spadlej. Ale je to autentická Albánie. Ta čára není zeď. To je prostě paráda. Takže máme další ubytování. Pohodička, 33 euro se snídaní, snídaně v taverně, které je asi 100 metrů odsaď, u toho máme i zaparkovaný auto. Máme celý apartmánek, takže ohromnatánská kuchyň, jsme tu na jednu noc, jako nevyužijeme, ale za 33 euro i se snídaní pro dvě osoby. Paráda. Trošku chladnější, ale myslím si, že to vůbec nevadí. Tak, koukneme se do ložnice. Krásná manželská postel. A Filip bude spát na týdlence dneska. No jo, výměna, to je hned. A já tady. A koukneme se ještě do koupelny. Křesílko, no je to ohromný. Nádherná tapisérie. Záchod, sprcha. Pohoda. Těšíme se, hodnocení to mělo 9,5 na bookingu, takže vysoké hodnocení. Koukneme se ze dveří, jak to vypadá ven, jsme v přízemí. Jsme ještě navíc za takovouhle bránou, tady máme venkovní posezeníčko, taky jenom pro nás. Vlastně tady nikdo jiný nemůže být. Paráda. Tady se vyhodíme věci. A půjdeme se podívat do města. Mluvil bych víc, ale teď jsme vyšlapli ohromný kopec a jsem úplně ufuněný, takže pohoda. Jsme ve městě Georg Kastner. První mešitka, už se blížíme na bazár. Tam je v dálce, budeme mít vidět hrát, takže se na něj teď tady podíváme. A tak si to projdeme, sedneme se někam na pivko, uvidíme, co budou mít. Takže pohoda. Paráda, bohužel hrad už je zavřený, uvidíme, jestli se tam koukneme ráno, nebo jestli pojedeme dál. Procházíme tady takový místní, říkají tomu bazár, jsou to spíš obchůdky a krámečky s drobnostma a dárkovýma předmětama, keramika, boty, pletený hračky, to myslím, že už jsem někde viděl na AliExpressu. No určitě se dáme něco dobrýho, teď jsme koukali do Grillhouse, mají tam šeškebab. Všude tady vidíte pejsky, opuštěný, ale oni jsou těžce v pohodě. Když je neotravujete, neotravují oni vás. Jak mi to k tomu slovenskému premiérovi ten obličej nesedí? Erfico, no. Se to tam stříle, jak je to, kde je to. Nerad bych se dotknul nějakého albánského významného člověka. Celkově je to moc hezký městečko s malejma uličkama, restaurace, bárky, která se cocktail bar, nějaká další ulička. Já se tu očekávám docela návaly, když jsme vynesli už teď nebo v sezóně. Uvá!
Tak a tady se podívejte na českou stopu v Albánii. Tak na rovinu to si opravdu nedáme. No a pak vylezete z malý uličky a takhle se vám otevře krásný výhled. Nejen na hrad, ale i na okolí. Tak a ještě na pohled na město z vrchu. Jak je vidět, tak je to poměrně nový město, takže jenom tenhle ten hořejšek je starý. Jinak to bude nový město. Vlastně takhle hrát. A tady doprava se táhne starý město, ale já tady mám bohužel budovu. Takže máme tu pivečko Elbar, který má být místní. Pěnu asi moc nedrží, už mi padla. Trošku nasládlý, ale není to špatný. Jako plný je. Jestli to není tím, že to je první pivo dnes za dnešek. Je to taky možný. Ale jako vypít se to dá a myslím si, že se nám dvě, tři mohli celkově narazit tady na točený pivo, jako jsou tu restaurace s točeným pivem, ale ne všude, no. Tak uvidíme. Ochutnáme jedno, dvě, uvidíme, co to udělá zase. Pivo Elbar, 4,1% alkoholu. Pánové říkali, že je to místní pivo. Je docela plný. Není to špatný, docela to jde. Samozřejmě existují lepší piva, ještě jsme nenarazili tady na žádný malý pivovar. Mám obavy, že jako při té naší rychlosti, jako jedem na to, ani nenarazíme, ale uvidíme. Dej bušky ský a na zdraví. Ty decový skleničky mě fascinujou. Takže máme tady aukíčku Budweiser Budvar. Je to docela oblíbené, asi ve třech restauracích jsme ho nakonec viděli, ale nedali jsme si ho.